Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marcela Ziembová, maminka Davida Pastrňáka. Dobrý večer, je nám ctí a potěšením. A můžu se hned zeptat, proč vy jste Ziembová a David je Pastrňák? Úplně jednoduchá otázka. Jo? A úplně jednoduchá odpověď. Nevdala jsem se. Stačí to takhle? Stačí, no. Ale je tam co probádávat ještě. Ne, tak to nás moc těší, že jste přišli. No ne, já si totiž říkám, dneska, kdybyste chodila a říkala Pastrňáková, tak to by se vám lidi klaněli na ulici. Než to, když říkáte Ziembová, tak možná tak ne, protože netušejí, kdo jste. Jsem úplně osvobozená. Ale vám to vyhovuje. Přesně. Jo. Ale já jsem se díval do takových rešerší u vás. Vy jste vlastně měla oba partnery hokejisty, že jo? Čili vy jste byla odmala u hokeje jako ze svého zájmu? Ano. Bavil vás? Ano. V Třinci nebo kde? Prosím? V Třinci? Ne, v Havířově. Havířově? Mm. A tam jste si chodila jako holka na hokej koukat? No, tak asi už trošku dospělosti, no. Trošku dospělosti. No a tak první partner byl hokejista, druhý partner byl hokejista. První syn není hokejista, ale druhý syn je hokejista. První to zkoušel, nějak to nedopadlo, tak jsme mu dali kopačák, tam už to bylo lepší. Jo. Ano, a druhý to zkoušel a dopadlo to celkem asi dobře, bych řekla. To bych řekl taky, že to celkem vyšlo. Na podruhé. Na podruhý. No ale tak já jsem koukal, vy jste jaksi prošla poměrně, on je to takový pohádkový příběh, ten váš teďko se šťastným, bych řekl, průběhem, protože jste to měla docela těžký, jsem koukal, že jste měla dva kluky, byla jste samoživitelka, že jo. My tady máme nějaký fotky malýho Davídka. A jaký chlapci byli, jako tady je Davídek, jo? Jo, já bych řekla, že to je Freja, ale je to Davídek, no. Jo, ale byli k sobě hodný, nebo se prali, nebo jak to bylo s tou rozhodci? Prali se strašně. Tak jo, no to musí být. Jo, a tady už takhle malej? Tady je trošku větší, no. Trošku se vám to mázlo, ale dobrý. No ne, kolik je mu tady? Já bych řekla tak 8. 8? Na hokej začal chodit jo, kolika? Tak to je drobek úplně. A ten mrník tam, ježiši. No a to mám tak ale nevím, pořád. Jestli hrál fotbal, basket nebo hokej, to v tom ne, ale od kolika on začal chodit na hokej? 3,5 mu bylo, mám. Od 3,5? No. Já jsem došel na záchod. Tak. A vy jste ho vodili na hokej ráno brzo? Ano. Já jsem byl jednou jako dítě takhle brzo ráno na hokej, ale to bylo něco strašného, už to jak to bylo brzo. No já ho strašila tím, že naproti stál soused a jel na šachtu. Jo. Jsem ho strašila tím, tak koukej. Tohle je ještě horší. Tohle je ještě horší než ten trénink. No. Než ten trénink. No, ale oni si strašně brzo vyhlídli vlastně zahraniční trenéři, že jo? No, tak úplně brzo ne. Ne. Tohle není zahraniční trenér. Ne, nemyslím tenhle, ale že si ho vyhlídli asi ve 13, ve 14. 13, 14. No, to je brzo, ne? 13, no. No. A jako to vám řekli, že si myslíš, že je talentovaný? No, tak nějak to bylo, no. A že ho případně někam angažu, tady máte pití? Že mi ho odtáhnou někde, jo. Přesně tak, jako. Vůbec se mi to nelíbilo, ale... No tak, ale zase na druhou stranu, proto tam chodil, ne? Lepší než šachta, že? No a první štace, kam šel, bo šel do Švédska, že jo? Ano, to byla první. Nebo první byla Třinec. Třinec. Třinec, jo. Taková zkušená, odjel do Třince. Na, no a to bylo kolik, 15, 16? Šel tam do 9. třídy. Do 9. 15, třídy. No. No a to hrál teda zkušebně v Třinci? Jenom tak na zkušebno, jestli bude hodný a když bude sám bez maminky, jestli to zvládne, takže... No jo, ono ještě šlo o tohle... test jo. Jsme hodili, no. A zvládl to dobře? Ho poslali do Švédska, to už je trošku dál. Třinec jsem měla za 30-40 minut autobusem a Švédsko je dál. 15 šel do Švédska v 16. 16. A to, když tam šel, tak už tam šel rovnou jako na sezónu, jako junior? No, zaslíbili mi, že půjde do rodiny, ale tak se nestalo, no, takže... Jako, že by bydlel v rodině, jo? No, celý můj život je taková pohádka, no, takže... Zaslíbili, že půjde do rodiny, to se nestalo a nastěhoval se tam s nějakým 18-letým Emilem, aha. Švédem.
No, takhle začali válčit a doválčil to až do Bostonu, bych řekla. No, a co jste tomu říkala, když jste viděla tu kariéru, jak to jde, tak jak jste na to koukala? Plakala jsem. Plakala jste? No, jasně. Jste se hodně naplakala, ale. No, to strašně hodně, no. Jo. Možná mají nové jezero ve Švédsku díky tomu. No, ale a tak to první takový, co si pamatujete, že byl jako velký takový pro vás zážitek, a protože to byl velký úspěch, byl co? No, možná medaile před Slavě, Hlinka Cup, to bylo rok před draftem, nebo aha, ten stejný rok, nevím. 4 roky to tak běží, těch medailí. No tak roky ne, mě spíš jde o to, co si tak pamatujete, že jste to vnímala jako takový převratný moment a řekla jste si, možná bude opravdu moc dobrý. No, tam to začalo, asi bych řekla. No, v Břeclavě, jo. V Břeclavě, no. Divné, že? A co tam dostal? Získali stříbrnou medaili. Stříbrnou medaili. Nejenom on, všichni. Všichni. No a pak bylo to další co? Draft. Mm-hmm. Tam jsem šla do kolen. A vy jste to sledovala? Já byla přímo. Vy jste tam byla? Ano, já jsem tam byla přímo, živě. Živě? Mm-hmm. No to musí být vzrušující, ne? No já jsem byla vzrušená úplně strašně hodně. No ne, tak je tam i syna, no to musí být to. A teďko oni, že jo, ty jména, teď... Já to vždycky viděl jenom z toho takový krátký záběry, já to tam vlastně neznám. Jak rád. Jo. Mm-hmm. A oni říkají z těch mužstev, kolik dají, nebo jak to je, že jo? No, jednoho si vyberou jenom. Jednoho. Mm-hmm. No a teďko řekli David Pastrňák, a co bylo? Ježi, no teď sedím, jo. Takže teďka, kdybyste řekl David Pastrňák, tak možná taky nevstanu. Stuhly mi nohy. Jo. David mě tam tahá, že jo. Jo, obejme mě a zmizí. A zmizí. Moje angličtina na bodu mrazu. Hledejte Davida v Filadelfii na zmáku. A on zmizel? Měla jsem jenom úsměv, smajlík. Taky usmívala. To bylo všechno, co jsem uměla. Takže jsem se pak nějak dohledala. Ten si tam spokojně seděl s tím dresem. A byl šťastný, no. Nějaká máma ho nezajímá. No tak já vím, ale po třech hodinách, ale dobrý. Jako. Kdo by nebyl šťastný, no a tak máma to pochopí, ne? No tak já chápu pořád všechno. Jo. No, tak jsem taková chápající máma. No ale tak podívejte se, takhle úspěšného syna moc mám nemá. Ne? Jsou nějaké databáze nebo tak? No, jsou vážně. Pojďte na hokejové tabulky. No ne v tom oboru, jako, tak je to jedna ze superhvězd, že jo? Děkuji. V tom oboru. A vy jste na to koukala taky, vy jste byla na stadionu, já jsem vás tam viděl právě. Že jste se nepřihlásil. Já vás viděl v televizi. Já se na vás zásadně dívám v televizi. Teda, já na vás koukám v televizi, ale kecáte. Jo, ale já vás viděl v televizi. Ale to by mě možná úplně trefil infarkt, kdybych tam byl takhle. To nemáte z toho, já bych z toho byl úplně na mrtvici. Jako ještě cítit, že máte břemeno toho favorita, toho očekávaného, že tam něco dá, gól aspoň. Konečně. No ne konečně, prostě tak to měl Jágr taky, že jo. A teďko cítíte, jak ten stadion na každý ten puk, který má on, a oni mu tleskají, on hraje dobře, no ale. No všichni jsme to tam tlačili, si myslím, no. Jako ten gól do té brány. No a co to s váma udělalo, když ho tam fláknul? No, zase jsem se rozbrečela, klasika, já jsem taková plačka místní. A to se vám nedivím, já jsem malinko slzel taky doma. Jenom malinko, no, tak já jsem to vzala za vás, tu roli, jsem plakala hodně, takže... No, tak to není divu, ne, to byl zázrak takový. No, tak takový pocit úlevy, že? A vy teď žijete v Praze? Ano. Jo, jak se vám to líbí? Líbí se mi tady, jo, jsem tady ráda. Jo. No ne, tak když jste z toho severu, tak oni někdy tady pak nejsou spokojení. Jo? No, některý. Mezi ně nepatřím. A některý se pak dokonce vrátí, že jsou tam tak zvyklí. Tak cesta zpátky je vždycky, že jo? No, že to tam je jiný takový a tak. Ale tak Ivanka je taky ze severu a taky žije ráda v Praze. No vidíte. Teda ona je z Prahy a pak byla na severu. Na kafe? Někdy. Ona? No. Jo, to ona s váma půjde ráda. Dobře, děkuji. A můžete si probrat Frýdek Mistek. Okay. Možná Frýdek a příště zase Místek. No, Frýdek Mistek. No. A ona výborně umí ten moravský, tenhle to skrach. Já taky přepínám. Jo? Mm-hmm. A řekněte něco teda vaši. No tak, co tak krátce já můžu povídat, jako. Tohle jste mysleli, no, tohle, jsme no. Takhle nikdy nemluvili. Jak říkají u nás, není čas. Pičo. Marcela Zjembová. Jen
mám tady pro vás dárek. Tím jsem vám zapomněla dát. No, děkuju. A z druhé strany se musíte podívat. Jsem si chtěla s váma dát. To je k tomu, aha. Tak děkuju moc krát. Co v tom je? Voda. Jo. Živá. Živá, jo.